A připrav se z toho mostu, připrav se a Jo, skoč jo. na něj. Ahoj, ahoj, tady je P236 a je tady se mnou kámoš, jak se jmenuješ? Laufres. Lowfres, ano, hrajeme úplně mazec hru Team Fortress, že jo? A teď nám tady jde jeden velký týpek, jakže se jmenuje prosím tě? Velký Heavy. Velký Big Hledání Daddy min. prostě. Prostě Big Daddy. Ano, a jdu na něj. Wow. Skoč na něj, skoč Oh, na on něj, se ty otočil. vole, až bude pod tím mostem, proč se skočil tak brzo? Ty vole, až bude pod tím mostem, ne, já skočím teď. Víš jo? Jo, máme A+. Kde? Už je mrtvej. Haha. To jako říkám, jo, ještě ho půjdu dodělat, víš co? Asi. Teďka budou 3 velcí, ty taky musíš, ale fakt až budou pod tím mostem, tak je zapal. Jo, Skoč na ně. jak si budete všimnout, tak asi moc jako za pěra často nehraju. No, No, prosím tě, ty za něco hraješ často, jo. Tady o to nejde, že za to hraješ často, to je spíš, že za to umíš, jo. Cože? Ne, že jde spíš o to, jestli za něco umíš, vole, jenže ty hraješ stylem, vole, sniper no zoom. Jo, sniper no zoom úplně ne. Oh. F4. Běž teďka pou 3, vždycky musíš ze zhora zase skočit. Počkej, já tě to předvedu, jsi na tom mostu? Jo, jo. Jo, hele, pojď sem. Takhle, hele, takhle budeš. Takhle se musíš schovat. Až bude pod tím, tak uděláš. Jo, jasně. Přesně takhle, Já chápeš to, prostě pojď. půjdu ze sekirou jako dřevorubec Ivan. No jasný, no. Když ho zapáš, tak to bude lepší, jenže se kterou se bereš hodně, ale ty se ani nestrefíš, ty se ještě známe. Já mu dám headshot sekerou. Jo, to možná jde. Ne, nejde. Nejde. Jo, možná. Pojď, už jde ten velký, ne, jdou skauti, teď neskákej hlavně. To poznáš, on je velký jako makrela. Oh! Co to je? To je nějaký soldier, ne, nebo co? Jo. Ale moc skákat neumí. Já ti řeknu, já se na to koukám, já ti řeknu, kdy skočit. Jump. Připrav se, ještě ne. On ani neprojde možná, ten první. Oni mu berou velký damage. Ty vo mě dostal spoj. Tak nevím, musíš sám od sebe skočit. Už je dole, že jo? No, jo. Nesničej dispenser. Ze všech oh, sakra, tam jde další, já to zkusím ještě jedno. Ty vole, takových prachu. Jsem třeba start. Kde seš? Tamhle, nebej za tím heavym. Ty král. Dej jim, Pavle. Dej jim jebe. Ještě 14 a je to. Budeme mít poslední wave. To musíme dát, ty vole. Se mnou samozřejmě. A. Tam se budeš hodně hodit v tom posledním waveu, vole. Tam je to hodně o tobě. Ne, tady ta koule. Jo, dobře. Prachy. Dobrý, to jsme jich stačili docela dost, to je jedno. Teďka první jde heavy, jo? Tak tomu zase dozad, OK? Jo, zezadu. Pak jde soldier, tak to, jakmile on bude mít ještě mediky, takže mu musíš prvně zabít ty mediky, jo? Medika. OK? Jo. To musíš prostě jít do toho medika, protože on mu dá ábr a pak je nesmrtelný, tak to je celkově, jak kdyby za ně vůbec nic nedělal. Dispenser range ještě si dám building upgrade, no, bude stačit. Že prostě dozad zase dozad a hlavně toho medika mu musíš sejmout. Oba dva. Ne, on bude mít jednoho a ten soldier taky jednoho. Jo, no, tak já myslím jako dva, že jo. Ne. Ale oni si, když dají ten ábr, že budou celý takový modří, no, tak mu nic nebudeš ubírat, takže to je spíš lepší, počkáš mu to se jako zmizí. No tohle bude taky teda makačka. Tak jdem, vole, teď nebo nikdy.
Nikdy. Poslední wave tu musíme dát. Jo, jdem to Si- tady trošku. Si pamatuju, když jsme úplně hráli, ne? Ten první den, co tohle vyšlo, úplně jsme hráli furt a furt jsme to nemohli vyhrát, protože ještě se vůbec nevědělo, jak to jde hrát, jak mít rozdělený klasy, vylepšení a tak dále. Teďka už to ví každý. A tahle mapa je ještě nejlehčí. Teď. Bacha, už jde heavy. Hlavně toho medika, uvidíš ho. Wolf, on se bugnul, ne? To je debil. No to je super. Dej mu medika. No Ne, on si dal to nemusí, modrý. nezabil to Teďka heavy. nechoď do něj. Teďka do něj nechoď. Ser na něj. Ty on dej soldier. Teď skoč a sej mu medika. Sej mu toho medika. Teď. Dělej teď nebo Ty jsi nikdy. mě asi neslyšel, já jsem totiž mrtvej. Aha, fakt jo. Ty vole, tak jdi do hajzlu. Už je dole, už jenom soldier. Ne, jsem dole. Jsem mrtvej. Jo. Do prdele. Pojď, musíme to dát. Musíme dát toho soldiera. Ty vole, mě ta sentrina necípla, normálně. Teď do tanku, všichni do tanku, vole. Ser na všechno, prostě běž do tanku. To dáme, v pohodě. Pojď ty sračko. A vybouchni si, nemáš šanci, vole. Jo, vyhráli jsme to, jdu mlátit klíčem ještě. Ne, on mi přejel sentrinu málem. A je to, vyhráli jsme. Jo. Příští mapu bys měl dostat item, tak zmáčkneš pak ječko. Jo? Jako Na příštím začátku mapy bys měl dostat nový item. Jsem dostal ten look. Tak jsem pojem ještě teďka dostaneš jiný. Kantýnu. Já si myslím, že už bych to mohl vypnout, ten fraps. No, vypni to. To bude úspěšné video! Jo, úspěšné video, ano, takže ahoj, že jo, Martin. Laufers. Nazdar.